Chtěl jsem promluvit o tématu, které je určitým dilematem, každý ho dobře zná. Jde o to, že riziko přitahuje a současně nebezpečné. Je to psychologicky o tom, že vlastně takovéto šimravé nutkání strachu je významný motivační činitel a každý to dobře zná a právě natolik tohle to brát v úvahu a jak zamezit případnému poškozování při pohybových aktivitách, tak k tomu je ten referát. Tak. Bych to poslal zmenšit nebo dát tam znovu. No, takže první téma je, to není nic nového, my na Palesce máme konference o prožitkových momentech sportu a tělesné výchovy, takže to tam už vícekrát zaznělo, že vlastně původní paradigma sportu je výkonové. Jde tam tedy v první řadě o výkon a pokud jde o prožitky, tak jsou spojeny s tím výkonem. A v průběhu let, v posledních desetiletích, se to paradigma výkonové překlápí paradigma prožitkové. Čím dále, tím více jsou ve sportu jaksi atraktivní aktivity prožitkové a některé tradiční výkonové sporty se stávají, začínají stát mimo hlavní okruh zájmu. To každý dobře zná, to by bylo na samostatnou přednášku, jak se to vlastně děje, jak vzniká ta prožitková subkultura. Kolem toho jsou vlastně takové ty aktivity labilní, aktivity klouzavé, sporty se také někde říká surfing, windsurfing, skateboarding, prostě tyhle aktivity, snowboarding, kiting v poslední době, inline brusle a všechny aktivity, které mají v sobě ten letový, klouzavý, balanční, akrobatický aspekt. V psychologii se mluví o aktivitách, které mají účinky vertiginální. Vertigo je závrat a vertigo je vlastně situace, kdy člověk má dobrý pocit z letu, z kluzu, z akcelerace, brzdění, z nějakých tedy zvláštních ploch a s tím spojeného i nebezpečí. Víte, dobře, to nejsou žádné věci úplně nové. To bylo přitažlivé vždycky. Vemte si atraktivitu jaksi pouťových záležitostí, všelijaké kolotoče, horské dráhy, houpačky, to není nic jiného než zařízení na vytváření vertiginálního prožitku. Čím výše, čím rychleji, čím krkolomnější situace tam nastávají, tak tím je to samozřejmě přitažlivější. A ve sportech právě díky měnícímu se tomu paradigmatu na to prožitkové se dostává do popředí taková ta adrenalinovost. Mluví se o adrenalinových sportech. Adrenalin za to nemůže, adrenalin je výsledkem, nikoliv příčinou. Adrenalin je hormon, který se samozřejmě vylučuje při jaksi napětí z očekávání, kdy se očekává nějaká významná záležitost, nebo se člověk jaksi bojí něčeho, co přijde, tak ten adrenalin se vylučuje. A jak to takové ty extrémní sporty, všelijaké ty X-Games, hazardnost se dostává do popředí zájmu. I ti lidé, kteří jaksi provádějí tyhle ty sporty, jsou trošku osobnostně jiní než tradiční sportovci a mají trošku jiné přístupy k těm pohybovým aktivitám. Já jim říkám frikulíni, což je zkrátka z free, free být svobodný, nespoutaný. Víte, že populární jsou všelijaké freestyly, freeridy, být cool,
tedy jaksi chladnokrevně dělat nebezpečné věci a být v těch živlech, být v tom prostředí, být jaksi připoutaný na tom kajku v těch vlnách, je to prostě ono. Takže free, cool a in to jsou takové ty slogany, na které oni dají a mají trošku jiný přístup k celému tomu sportování. My jsme už měli i olympijské vítěze, jaksi postižené tady tou prožitkovou sportovní subkulturou a pamatuju si před lety, jak třeba když Lukáš Polek, olympijský vítěz ve vodním slalomu, se jaksi nepříliš zodpovědně vyjádřil o reprezentování, vyjádřil svůj sklon jaksi k prožitku i k jiným aktivitám příjemným, jako například zajít na pivo, tak jak se setkal s pozdviženým ukazováčkem, že má malou tedy odpovědnost reprezentanta a tak dále. Podobné momenty byly i u akrobatického lyžaře Valenty. To je trošku prostě jiný přístup k tomu prostředí, i osobnost je jiný. A ne, že by to byly jaksi horší sportovci, než v něčem samozřejmě jsou jiní. No, tady samozřejmě je problém s tím rizikem, je problematika nápodoby těch riskantních činností. Ono to krásně vypadá, některé ty věci jsou i takové divácky atraktivní, každou chvilku člověk vidí v O2 teréně to pořádají takové ty motokrosové akrobatické výkony, kdy tam jezdí a dělají na tom všelijaké nebezpečné pokusy. Také je přitom hodně zranění při těch saltech na motorkách, na sněžných skutrech, na všem možném. A samozřejmě je to problém i nápodoby. Takže většina té nápodoby uniká do imaginativního prostoru, do fantazie. Existují všelijaké simulátory, všelijaká napodobivá zařízení a všelijaké bezpečné možnosti, jak takovou prožitkovou aktivitu absolvovat. Víte, že existují třeba tandemové seskoky padákem, které jsou takovým významným prožitkem, nebo se vyvinula i disciplína bungee jumping, kdy člověk za nějaký poplatek skočí na gumovém laně a prožije si ten moment toho vertiginálního vzrušení, nebo si může zaplatit sjezd na raftu nějakou soutězkou, kde ještě k tomu dostaneme potom fotografie, jak tam tedy projíždí pezeje divokánské a jaký z toho je požitek. Takže vlastně tady se i počítá s tím, že vlastně to riziko se stává komoditou, která je jaksi obchodovatelná, se kterou se dá samozřejmě obchodovat. A vždycky je samozřejmě problém toho rizika, protože takové ty pokusy skákat ze všeho možného právě s padákem někdy hraničí s hazardem a stačí kvůli větru nebo změna jaksi aerodynamika a dochází jaksi k nebezpečným situacím. Proto také prostě některé sporty mají problém s normálním běžným pojištěním. Mluví se o hazardních sportech, extrémních sportech, kdy vlastně ta odpovědnost toho člověka je vázána na nějaké zvláštní okolnosti. Takže prostě riziko se stává i jaksi věcí komodity a jsou to samozřejmě studie, jak to v té psychologii s rizikem. Na čem je závislá ochota riskovat? Tak ochota riskovat je spojená s drážděním amygdaly, což je centrum mozku,
z množství oxytocinu, což je hormon, z množství testosteronu, což je jaksi mužský hormon. Muži zpravidla mají větší ochotu riskovat než ženy. Samozřejmě také alkohol v mírné míře zvyšuje ochotu riskovat, že známe je osloví jaksi vypít si na kuráž. No, potom jsou samozřejmě psychologické faktory. Tady je určitý archetyp statečnosti, který funguje jaksi velmi. Především je to spojeno s maskulinitou a všechny iniciační rituály maskulinity, to znamená, když je mladý jinoch převáděn do kategorie dospělých, což je historická záležitost, to se dělo po velmi dlouhé období, tak vždycky jsou s tím spojeny nějaké zkoušky odvahy, zkoušky snášení bolesti, zkoušky statečnosti, takže vlastně tady ten moment překonat riziko, překonat bolest je součástí mužských cností. Konec konců je to i cnost základní, ty 4 klasické antické cnosti mají kromě tedy moudrosti statečnost na druhém místě. Takže ta ochota riskovat je i osobnostní rys, který je dán jako určitá zvláštnost člověka, jako známka jeho, konstantní známka jeho povahy. Takže vlastně celá řada inventářů osobnosti, takových těch zkoušek diagnostických, také mezi rysy osobnosti testuje tento rys. Speciálně se tím zabýval Američan Zuckerman, který vytvořil zvláštní diagnostickou metodu pro takzvané sensation seeking, to je to SS sensation seeking, což bychom přeložili jako hledání mimořádného prožitku. A zjistilo se, že vlastně celá řada s tou zvýrazněnou potřebou hledat mimořádné prožitky se rekrutuje ze sportovců, kteří právě provozují ty rizikové sporty. Můj doktorant je Uman, který bohužel už není mezi živými, tak ten převod té standardizační metody, jak si převáděl do češtiny a sensation seeking je jablonská metoda v češtině. Samozřejmě riskování souvisí i s aktuálním psychickým stavem, se sociálními vlivy. Znáte, jak působí diváci, třeba s dívčí publikum na mladé chlapce, jak působí sázka, jak působí jaksi výzva, jak člověk bez stresu je ochotný riskovat. Takže to jsou aktuální stavy, které jaksi posilují tu akceptovatelnost rizika. Samozřejmě jsou manažerské situace, které souvisí s riskováním. Je celá velká teorie her, kde na umělých hrách se zkouší ochota riskovat. To PDG znamená Prisoner Dilemma Game, nebo známá hra vězňově do spaky, kde se zkouší ochota riskovat a různé strategie rizika. Připomínám i podnikatelské riziko, investiční riziko, což je samostatné téma, samozřejmě, které s tím souvisí. Strategie řešení konfliktu, téma sociální psychologie, otázka taktiky, riskantní, malevolence, benevolence a tak dále, FT neboli jaksi oko za oko zůstat. To jsou strategie, kde samozřejmě riziko má svou úlohu. No a vliv tedy tady je otázka prostě, že to riziko je jiné, když člověk nese důsledky toho svého riskantního rozhodnutí, kde třeba je situace, kdy člověk má přeskočit motor. Takže jak si rozběhne se, odrazí a buď tedy spadne do vody, do vlákna nebo doskočí na protější břeh. Tam je to, ten důsledek toho rizika je jasný. A nebo když člověk pouze riskuje a nenese
jaksi důsledky toho rozhodnutí. Nebo je nese jenom nepřímo, třeba se riskuje tím, že volí nějaký hazard při nějaké riskantní hře karetní nebo při házení kostek nebo nějaké loterii. Takže tady je otázka trošku jiná. To jste si jistě všimli, že se najdou lidé, kteří vsadí 100 milionů na vítězství Donalda Trumpa v amerických volbách za situace, kdy půl roku se tvrdí, že nemůže se dostat ani do posledního kola. Takže to jsou samozřejmě riskantní strategie, které souvisí tady s těmi osobnostními předpoklady. No, už budu končit. Takže riziko je samozřejmě i jako první moment. A úplně nakonec jsem se chtěl dostat k těm konkrétním věcem, že vlastně to dilema funguje, že ten moment rizika vždycky způsobuje přitaženost a že vždycky, když se konstruují nějaká zařízení pro sport, tak se tady s tím momentem musí počítat, aby ta navrhovaná záležitost byla jaksi dostatečně přitažlivá, nebyla nutná a samozřejmě byla bezpečná. To je velké jaksi dilema celé té záležitosti. Chtěl bych připomenout, že vlastně budování těch prostorů pro jaksi volnočasové pohybové aktivity lidí je důležité. Z dlouhých trendů vlastně se z lidské práce vytrácí jaksi svalová pohybová námaha. Zatímco před 150 lety práce znamenala práce těžká, většinou manuální práce, tak díky technizaci se z práce ten zátěžový moment vytratil. Dneska většina pracovních aktivit má povahu jaksi operátorskou, většina těch prací je administrativních, operátorských a vlastně ta pohybová námaha se dostává do aktivit volnočasových. Nejde jenom o sportovní aktivity, jde i o otázka aktivit, hobby aktivit, všelijaké chalupaření, chataření. Dneska jaksi obsahuje více namáhavých pracovních činností než vlastní zaměstnavatelská práce. A s tím je třeba počítat a dávat prostor pro to, aby v těch volnočasových aktivitách ty pohybové aktivity našly uplatnění. Děkuji vám za pozornost.